南方ポジション、トンマーシュラリキマン、ホンザ・ヘルマン、ゾーラ、ポグラシェ、アッツルハーク・ゼレンコ、tak tento start mě velmi zajímá. Využije Jakub ještě to po opposition, nebo Tomáš Reichmann, nebo Cehák, nebo někdo z jeho soupeřů. Jak to bude? A se to! Jakub ještě tam nezku stát! A uvidíme, co se podrží, ano, Jakub ještě tam! Využil po opposition, a to Tak samozřejmě to má všechno.